Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Dobrý den, já jsem Martin Šrtníček a pracuji jako konzultant v agentuře Bezteto. Staráme se v agentuře o e-shopy, propagaci e-shopů, hlavně co se týče vyhledávačů zboží a PPC reklamy, plus nějakých dalších věcí, ale to spíš okrajově. A budu vám teď vlastně vykládat něco o tom, jak co dělat s novým e-shopem, jak o něm přemýšlet, jak ho propagovat a podobné věci. Myslím, že vlastně, když předtím zakládáte nový e-shop, tak je dobrý vědět, proč by vlastně váš e-shop měl existovat. Proč v záplavě tisíců e-shopů má existovat váš e-shop, čím bude jedinečný, co bude přinášet novýho proti ostatním a proč by měl vlastně přežít v konkurenci. Když už vybíráte nějaký produkt, který budete propagovat nebo nabízet, prodávat, tak je dobrý vybrat si něco, kde není příliš velká konkurence, protože budete mít potom těžkou pozici, co se týče už zavedených e-shopů, který mají nějaké postavení na trhu, což vlastně vy mít nebudete. Takovým dobrým bodem spousta vlastně nových e-shopařů vymýšlí, jak postavit ten e-shop. Vymýšlí si nějaké vlastní řešení, které bývají zbytečně složitý, nějaké vlastní vychytávky, taky věci. Ale v podstatě na začátku je pravděpodobně lepší udělat si e-shop na nějakým krabicovým řešení, který má domyšlený nějaké svoje už věci. Spoustu věcí tam jde jednoduše nastavit a nemusíte potom dělat nějaké velké zásahy, co se týče programátora a podobných věcí. Tak. A potom, když vlastně se dostanete do fáze, kdy vymyslíte ten e-shop, postavíte ho nějakým řešení, tak je dobrý potom myslet nějakou propagaci základní, nebo to, co vlastně nastavit potom, když ten e-shop postavíte už. Je vlastně dobrý je pokrýt takový ty nejjednodušší kanály. V podstatě na začátku můžete krýt inzerci na vyhlášení zboží, jako je Heureka, zboží, případně nějaký specializovaný, pokud jste nějaký specializovaný e-shop třeba s nábytkem nebo s oblečením, tak můžete využít módní nebo nábytkový vyhledávače zboží, které jsou zajímavé většinou pro takovýhle e-shopy zaměřený. Další potom hodně dobrou inzercí, která má dobrý poměr na výkon a můžete ji použít na začátku, je produktová inzerce v PPC, to znamená placená reklama ve výsledcích vyhledávání na Seznamu nebo na Google, kde v podstatě je to jedna z reklam zároveň s Heurekou a zbožím, která mívá obvykle nejlepší poměr na výkon. To znamená, že v podstatě hned na začátku pokryjete to, co vám bude přinášet za dobrý peníze, dobrý výsledky. Dále potom na tom e-shopu je dobrý myslet na to, abyste věděli, co vlastně vám přináší tržby. To znamená nastavit si tam nějaké měření, obvykle v prostřednictvím služby Google Analytics, kdy v podstatě potom budete vědět, jaký zdroj návštěvnosti vám přináší jaké tržby, nebo případně, jestli nějaký zdroj návštěvnosti je ztrátový a nevyplatí se vám ho provozovat. Například můžete se potom dozvědět, že zdroj Heureka vám přináší třeba nějakou návštěvnost plus nějaké tržby a v podstatě zjistíte potom, že když dopočítáte si, že podíl nákladů na obratu je v tomhle případě třeba 5%, a pak zjistíte, že máte nějakou PPC kampaň, třeba kterou si vytvoříte sami a má náklady 20% na obrat, tak a marže vaše je třeba 15%, tak zjistíte, že tato PPC reklama je pro vás ztrátová a je otázka, co s tím dělat. Takže proto je dobrý vlastně mít měření, abyste věděli, co vám přináší, kolik, co je ztrátový a co je profitabilní. Tak. Kromě těchto základních propagačních kanálů, který přináší obvykle nejlepší výsledky, poměru se na výkon. Je dobrý se zaměřit i na přirozené vyhledávání, znamená v podstatě nějaký SEO, neboli optimalizaci pro vyhledávače. Kde na začátku je vlastně dobrý, než vymýšlet nějaké složitý věci ohledně tohohle, si nastavit nějakým způsobem dobře SEO faktory na vašem e-shopu. V podstatě vy si můžete zjistit,
po nějaké době, jaký jsou třeba vaše nejdůležitější postránky, nebo jaký jsou postránky, které mají největší potenciál získání návštěvnosti za nějaký rozumný úsilí. Ale ještě předtím můžete v podstatě zjistit nebo zaručit, aby se uživatel na tom webu dobře cítil, nebo aby prostě ten web šel naproti tomu, co ten uživatel chce. Takže popíšete třeba dobře produkty, dobře popíšete kategorie, aby uživatel věděl, co tam všechno je. A zároveň tím, že pomůžete těm uživatelům k něčemu, k tomu, aby prostě věděl dobře, co přesně nabízíte, jaký to má specifikace, k čemu se to dá použít a podobně, tak i vyhledávačům Seznamu a Google v našem případě hlavně dáváte vlastně informaci o tom, co se na tom webu nachází, a i potom oni vás zvýhodní v výsledcích vyhledávání, takže budete pravděpodobněji na vyšších pozicích ve výsledcích vyhledávání než prostě e-shopy, který si s tímhle nadají práci. Dalším prvkem, na který dobrý taky myslel na začátku, tak je mít přehledně umístěnou stránku doprava a platba, nějaké smluvní podmínky a případně kontakty. Proč to udělat? Protože spousta uživatelů se dívají na tyhle postránky, když se třeba vybírají zboží, chcou si zjistit, jestli ten e-shop je věrohodný, a absence nebo nedohledatelnost těchto stránek můžou zapříčinit to, že v podstatě potom nenakoupí. Budou tam prostě e-shop, který nemá tyhle postránky, na ně může působit nevěrohodně, že prostě třeba je to nějaká ne-e-shopová stránka, nebo není to e-shop, něco podobného. Tak, my jsme si vlastně probrali, jaký jsou takové základní možnosti propagace nového e-shopu a na co vlastně myslet předtím, než ten e-shop založíte. S tím, že v podstatě jsme probrali, že obvykle nejlepší poměr cena výkon mývá produktová inzerce v PPC, to znamená ve výsledcích vyhledávání placená inzerce produktová, a pak inzerce na vyhledávačích zboží. Proč tomu tak je? V podstatě tím podchytíte zákazníky, které jsou až na konci nákupního procesu. To znamená, že v podstatě nemusíte vynakládat úsilí na to, abyste uživatel seznamovali s tím, co prodáváte, s tím, když něco začínají hledat, tak proč to vlastně mají chtít a podobně. To znamená, že v podstatě na začátku pokryjete to nejjednodušší, plus si nějakým způsobem můžete pokrýt nějaký základy SEO, to znamená uživatelům říct, co na tom webu máte, k čemu to slouží a podobné věci, což vám vlastně bude přinášet dlouhodobý užitek. Proto je dobrý to nastavit na začátku. A dále jsme se bavili o nějakých důležitých postránkách administrativního rázu, které ale pro uživatele jsou důležitý, zvlášť u vás to nakoupit. Za prvé budou pro ně přehlednější informace třeba o dopravě, budou mít na jednom místě. Často se prostě uživatelé ověřují ty informace nejenom, že máte u produktu napsaný, ale že máte i nějaké samostatné postránce. Pak nějaká v podstatě další administrativní věci, třeba kontakt a podobné věci, můžou působit potom důvěryhodně pro ten e-shop. A to je v podstatě všechno pro dnešek. Příští se na vás těším, kdy budeme chtít probrat nějaký ty základní formy propagace, ať už to jsou nastavení třeba těch vyhledávačů zboží nebo produktové inzerce a dalších věcí. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.